Muzikálovou pohádku Kráska a zvíře nastudovali členové Severského pradivadla v Rýmařově. Hru o krásné skromné dívce a zakletém princi napsal František Hrubín původně pro otáčivé jeviště v Českém Krumlově. Je to vůbec poslední práce, kterou básník dokončil a která se ještě před jeho zraky dostala na veřejnost. Pohádkovou hru na starofrancouzské motivy o tom, že každá milující bytost má moc učinit krásným a milým toho, koho miluje, pojali rýmařovští poněkud netradičně. Táhněte mátohy! Holoto! Plesnivci! V podstatě pohádkový muzikál jsme z toho, jako dalo by se říct, udělali my, protože je to normální klasická pohádka, inscenace, ale pohádkový muzikál, jelikož jsme tady do toho zakomponovali písničky, tanečky. O tanec se postarali děti ze základní školy v Rýmařově, úřadující mistři České republiky v showdance. Hudbu podle libreta Františka Hrubína složil Petr Laštůvka, který se inspiroval Karlem Svobodou. Snažil jsem se to prostě tím směrem všechno posouvat, aby to byly silné melodie a prostě pěkný nápěvy, pěkný náměty. Polekal jsem tě? Je nepříjemné mít v zádech cizího člověka. Člověka? Řekla jsi člověka? Na studování hlavních rolí Krásky a zvířete nebylo podle Ludmily Ondrašíkové a Jana Dobeše vůbec jednoduché. Náš režisér se rozhodl udělat nějaké syntetické divadlo, kde se bude prolínat jak herectví, no tak i písničky, projekce, tanec. No takže já jsem se musela naučit zpívat, jezdit na koni, to bylo asi nejtěžší. Nejtěžší pro mě bylo asi zažít se přímo do té role zvířete, protože jsem zcela odlišný člověk. Byl pro mě problém získat pohyby šelmy, pohyby nějakého vznešeného pána šlechtice. Premiéra pohádkového muzikálu Kráska a zvíře se uskuteční 20. května v Rýmařovském kině. Další představení se pak plánují například v Bruntále nebo Jeseníku. Veronika Glecerová, Česká televize Rýmařov.